Takže dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu budu hrát se skinem, který je ikonický u Mongorala a pokusím se s ním vyhrát. To, že jsem několik her prohrával, ty tam sice nejsou, není skinem, je to prostě tím, že byli lepší lidi než já. Takže doufám, že si užijete video a můžeme se na něj vrhnout. Ano, hnedka lentnu. Zkusím se naloutit a prostě medailonky vyfajtím během hry, já už nechci čekat. Bude to asi trošku nudnější hra, ale já už potřebuji vyhrát, už na to čekám moc dlouho. Nice. Mrtvej. On je furt tady. To je bot, ne? Nice. On je tam zatím. Nice. Nice. Ještě jeden určitě. Můžeme se dostat přes tu skálu. Nice. Kam ho? Ty vole! Teďka mi to zase nastavilo. Neskočí, on si myslí, že se mnou. Jako já jsem, ale natolik, aby... Čus. Kam to jinak hituje. Nice, ono to zabilo. Čau. Čus. Kámo, můj aim. To je tak broken. Tura tam ubere. Takže co ho není zbraně, kámo. Mám, ale ho jdu boxfightit. Jo? On šel dolů. No jo. Prostě utekl. Chyjo, kámo, to tak nemám rád. To je bot. Kámo. Tak oni většinou jako boti jsou možná i lepší než úplně nubové, že? Jako jo, kámo, to byla modrá česta. Oh my god. To si nabídnu. Kámo. To si nabídnu. Vem tu turetu, no. Kámo, dostal pěkně vita. A healy a shieldy. Já se jdu pro, nebo movement. Do laviše, protože to je to daleko a nikdo tam nešel. Což je škoda, takže bych mi ho mohl někdo přinést. Minut. Tak si dáme live event. Můžem. Ta hra mě nemá ráda. Díky. To bylo takový trošku drty. Ah! Trošku nefér, no. Chudák, jako neříkám nic. By to bych šel pryč. Na jeho snudám. On má poslední medailon, pak už to budou jen boti. Vykoukni. Co? Jak to nebyla? Jak to nebyl? On, tam je ještě medailonek jeden. Co? Kde je ten medailonek poslední? On umřel na zónu. No je tamhle. Počkej, tady byl medkit na zemi. Nice. Tamhle. Počkej, to je bot. Dobrý. Kam jsi? Neměl lepší. Ještě jeden. Ne! Ty vole, tady běžel, ne? Jo, tamhle. Tam. To je bot, ne? Koukni. On má jedno. Už ne. Pěkně. Ne, poslední ten medailonek, kámo, já se ho bojím. Já ho obejdu. Já s ním nechci, já ho nechci to, abych byl překvapený, až někde bude. A víš kde? No právě nevím. Tamhle, on tam snipí. Ty vole, to je karma, on má zónu. Aspoň vím kde je. Ten bot ho prozradil. Kdyby ten bot nesnipil, tak nevím kde je. Viděl jsem ho tam.
určitě. Kam já se tak bojím, že mě obejde. Neobejde, je před tebou někdo. Víš, že myslím, že napravo by někdo. Co ví? Tak já vím, no. Co hraje za zbraň? On je v tom. Jak já. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak určitě dejte like a odběr. Je to pro mě zatím nejmenší forma podpory. A uvidíme se do dalšího videa.